je právě třeba dost často narážím na to, že člověk vlastně jakoby chce udělat nějakou zdvořilost a vlastně to není přijímaný. Že vlastně třeba jenom vcházení do restaurací, tak tam se člověk, tam by se člověk musel narvat, aby vešel první. No ale je to škoda, že ti společensky významnější, teďka mám na mysli děvčata nebo vůbec obecně ženy, že se o to okrádají, o ty prvky galantnosti. V podstatě každá žena po nich vnitřně trochu touží. Touží po tom, že když půjde na rande, tak ten muž, je-li to muž, se k ní bude chovat galantně, že ji usadí na lepší místo, že ji třeba pomůže do kabátu, že třeba počká s tím jídlem, až začne jíst ona, že on to objedná a tak dále, že prostě takové ty prvky péče o tu ženu, byť ty ženy se tváří teďka velmi namenatě a velmi emancipovaně, tak ve skrytu duše někde ta touha po té galantnosti dřímá, protože ta je nějak zakořeněná tisíc let. Před tisíci lety už rytíři bojovali mezi sebou o přízeň dámy. To znamená, že to všechno, děkuji, to všechno pochopitelně patří k té naší historické výbavě. A my se toho v posledních 20 letech velmi rychle zbavujeme. Ženy samozřejmě lítají tryskovými letadly a lítají do kosmu, takže jsou už jaksi postaveny na roveň mužům. Jediné, co mužům zůstalo, je dámská móda a vaření. V tom jsou muži jedině excelentní ještě a lepší než ženy, to je pravda. Nicméně ta galantnost a ta péče o tu ženu, ta žena tajně dřímá a nezbavujme se jí. Ta žena to ocení, i když třeba dává najevo siláckými gesty, že ona teda jako o to nestojí, ale jo. Který národ vám přijde, že ještě nejvíc dodržuje tu etiketu, že jsou nejvíc vychovaný, jsou v tom vedený, jsou tam vlastně ty tradice ceněný? Myslím si, že v té etiketě jsou stále ještě nejvíce, nejhlouběji ponořeni Angličané, Britové. To vidíte už na první pohled, nastoupíte do londýnského metra a polovina mladých mužů má kravatu. Protože prostě v těch firmách se to takhle drží. Tady, když nastoupíte do metra a někdo má kravatu, tak si všichni prohlížejí, jestli je na pohřeb nebo co se děje. Francie stále ještě v té galantnosti si zachovává pořád jakýsi prim, protože ta tradice je tam hluboce zakořeněná. Španělsko, Latinská Amerika. V Latinské Americe, ti chlapi, ti frajeři, oni všichni měří 1,96 m, mají nádherné obleky, sošné postavy a mají překrásné boty. Boty jsou tam odrazem a výrazem, výrazem úrovně toho muže. A protože to Argentína třeba, nebo Brazílie, Uruguay, to jsou země, kde jsou miliardová stáda hovězího dobytka, tak co s tím mají dělat, dělají z toho boty, že jo, potom. Tak ty boty tam mají obrovský kult. Já si vzpomínám, když jsem byl v Brazílii, tak v hlavním městě Brazílie, které se jmenuje Brazília, jsem vešel do jednoho takového shopping mallu, tak jako je tady třeba nějaký Zličín, nebo Palladium, nebo jak se to všechno jmenuje. Vešel jsem tam a to byla taková dlouhá hala a byly tam stovky, možná přeháním, desítky obchodů. A já jsem procházel kolem těch obchodů a najednou jsem stuhnul, protože všechny ty obchody byly obchody s botami. Tam nebylo nic jiného, jenom boty. Oni jsou schopni trávit celé odpoledne v obchodě s botami a také ti chlapi, jakmile ta bota má nějaký šrám nebo trošičku někde něco, jde pryč. Tu by byly klasová. Ale teďka mluvím jenom o tom vnějším projevu, o tom outfitu. Je to vychování, ta galantnost, ta obřadnost, ta grácie, se kterou se chovají k těm ženám, ta je v Evropě nenapodobitelná. Bohužel Evropa je stále pod stále silnějším a větším tlakem Ameriky a Američané vlastně založili tu rovnost mezi mužem a ženou do takové míry, že v Americe, když pustíte ženu do dveří, tak vám může vynadat, že ona to teda umí si ty dveře otevřít, protože se na vás oboří. No jo, tak ale brát si příklad z Ameriky je pochopitelně nešťastné a bludné, protože Amerika nemá ty klasické aristokratické kořeny etikety. My odvozujeme svou etiketu od Ludvíka XIV. Z přelomu 17. a 18. století. Velmi složitá úřadná pravidla, která platila pro tu dvorskou šlechtu, která obklopovala krále slunce ve Versailles.
Američani ne. Američani, když odplouvali z té Evropy v počátkem 17. století a zakládali ty osady na východním pobřeží Ameriky, ze kterých pak vznikly Spojené státy americké, odplouvali právě z odporu a z nenávisti, určité urozenosti, té nadřazenosti, té šlechtě a založili společnost rovných. No jo. Tak rovnou, že dneska jdete po Kennedyho letišti a vidíte ženu, jak vláčí kufr a vedle ní jde chlap a nese si noviny. Její chlap. Tak toho bohdá nebude, aby se tohle to někdy vidělo v Evropě. A co si myslíte, třeba nejvíc narušilo tu etiketu jako takovou? Třeba když se člověk podívá přímo na Českou republiku, je to, když jste říkal, že to poslední 20 let, je to narušení třeba vlivem komunismu, nebo je to potom třeba tou amerikanizací? Nebo... Já myslím, že to je celková tendence k jakési ležernosti. Lidé žijí stále pohodlněji, stále komfortněji a chtějí ten komfort jak si prezentovat i ve svém oblékání. Podívejte se, jak jsme oblečeni my. Kdybych tady seděl před 50, 80, 100 lety, tak mám na sobě černý oblek, bílou košili, kravatu a mám klobouk. Dneska už takhle nastoupil jsem do tramvaje tady na Národní třídě do 22 a jel jsem na Mírák, na Češ, na příští stanici, na Karláku, nastoupil takový chlapík a byl to takový prvorepublikový děda. Měl na sobě karovaný krásný oblek, že jo, takový jako vlněný, vestu, krásnou košili, měl motýlka, klobouk, hůlku, boty naleštěné, prostě jakoby je teď koupil, ačkoliv byly staré, bez pochyby 20-30 let. A já jsem stál, opíral jsem se tam u tu štangli a četl jsem si noviny a byl jsem oblečen takhle. Načež ten chlap najednou si mě začal takhle, ale úplně teatrálně prohlížet a po chvíli zvolal na celou tramvaj. Nejste, doufám, pan Špaček. Já jsem stuhnul, protože jsem cítil, že se schyluje k nějakému průšvihu. Říkal jsem, no jsem Špaček. A on povídá, to se říkal, tak hele, já si do tramvaje neberu černý oblek, víte. A on povídá, jsou přece i vycházkové obleky, pane. Já jsem říkal, tak mě to nemusíte vysvětlovat, já to vím. Celá ta tramvaj se královsky bavila, že? Ale tak se rozhledněte kolem sebe, podívejte se na ty lidi tady všude, to je prostě takový trend. Říká trend, vy tomu říkáte trend, já tomu říkám úpadek. No sehrál tam takovou etídu, že já jsem na příští stanici vystoupil a na ten Mírák jsem došel pěšky, protože už jsem to nevydržel. Jo. Tak to je kuriozní situace, to se vám taky někdy může takhle přihodit, teda vám ne, spíš mě, že jo. Já jsem oběť, chudák toho svého oboru. Ale je fakt, že ta tendence k té ležernosti směřuje k tomu, že všichni volíme teďka už daleko jednodušší oděv. Všimněte si, že už třeba kravatu nemusíme nosit do dobré restaurace, nebo na večírky, nebo do malého divadla. Že už nenosíme šlek, které udržovaly kaloty ve správné výšce. Že už muži odložili vesty k obleku, že nenosíme dvouřadová saka, ve kterých muži byli hodně moc sevření, zapouzdření, taky prostě už se nenosí. A tak bych mohl pokračovat dál a dál a dál. Takže žijeme tak ležerně, že z toho vlastně vyplývá ten jistý pokles, který vidíme kolem sebe. Já jsem učil na filozofické fakultě a chodil jsem v taláru do Karolína při promocích studentů, absolventů a viděl jsem tam před sebou ty davy těch rodičů, pro které to byl veliký svátek. Myslím si, že tenkrát, řekl bych, že až na pár výjimek všichni měli obleky. Dneska byl jsem v létě, jsem se byl podívat v Karolínu na jednu promoci a tam normálně chodili chlapi v košilích s krátkým rukávem. Měli na sobě nějaký plátěný kalhoty, džíny, žensky měli na sobě kalhoty a nějaký trička nebo co. V Karolínu, tak jak často tam přijdou? Kdy tam přijdou jednou za život, pro Boha. Jednou za život. A je to ceremonie, univerzita, je to nejkonzervativnější, co vůbec existuje. 14. století, 1346, Karol IV. Se lopotil, aby to založil a oni tam dneska běhají krátké košily.